Ahoj, vítám vás u dnešního asi rychlého videa a dneska to bude teda kosmetické video a možná takový jsem ještě nikdy nedělala. A to proto, že tady máme několik produktů, u kterých vám ukážu swatche a jak vypadají na mě. Asi už tušíte, že se to bude týkat produktů Narty a to konkrétně tady mám takovejhle obrovský balíček, který mi přišel od značky Gabriela Salvet. Mám tam teda mimochodem i dvě řasenky, který vám taky ukážu, ale já bych chtěla ještě strašně moc poděkovat na začátek, že mi přišel takhle strašně moc milý dopis, kde je napsaný Týnuš a pak tady takhle ručně napsaný dopis. Milá Kristýno, doufáme, že si užijete náš balíček novinek Gabriela Salvet. Takže to mě vážně moc potěšilo a chtěla bych moc poděkovat. Přistálo mi to v PO boxu vlastně úplně neplánovaně, vůbec jsem o tom nevěděla, takže o to víc mě to takhle potěšilo. Jinak není to sponzorovaný video, dostala jsem jenom tyhle prostě produkty, jak říkám, vůbec jsem o tom nevěděla, ale nemám jako zaplacený nic, že jako o tom tady budu mluvit nebo něco takového, to chci jenom, abyste to věděli, ale přišlo mi takový hezký o tom udělat video, protože vlastně já jsem dávala na Instagram fotku těch čabistiků vlastně konkrétně a hodně z vás se mě právě ptalo, i jste mi psali do zpráv, jaký jsou ty čabistiky, jak jsou pigmentovaný a podobně, hodně jste se mě na to ptali, proto jsem se rozhodla takhle udělat o tom samostatný video. Když vás to tolik zajímalo, tak si myslím, že by vás to takhle mohlo zaujmout to video a aspoň se můžete právě dozvědět ty věci, které vás zajímaly a na které jste se mě ptali. Tak a jako první se teda vrhneme na ty čabistiky, kterých jsem teda dostala 7 a asi jsou to všechny, co se teda nově budou prodávat. Já si teď vůbec nejsem jistá. Za prvý, kdy vydám to video a jestli v tu dobu už budou v drogerkách vlastně k zakoupení tyhle ty všechny čabistiky a ty produkty, co vám budu ukazovat. Takže pokud ještě nejsou, tak určitě počkejte si, určitě tam budou. Já teda než vám ukážu úplně všechny ty swatche a všechny ty odstíny, tak bych maličko chtěla něco říct o těch čabisticích, co si o nich myslím a podobně, protože jenom z těch odstínů a z toho, jak vypadají na rtech, úplně všechno nepoznáte. Takže ptali jste se mě na pigmentaci. Pigmentace musím říct, že není až tak dobrá. Samozřejmě nejsou to rtěnky, takže nemůžeme čekat, že to bude pigmentovaný stejně jako rtěnka. Tohle jsou čabistiky, což vlastně není až tak pigmentovaný a nemá to ty stejné vlastnosti jako rtěnka. Na druhou stranu bych řekla na to, že to je takový balzámek a je to opravdu příjemný na těch rtech, tak to má jako docela dobrou pigmentaci, ale vážně jako musíte zvážit, co od toho čekáte. Pigmentace je vážně spíš střední, ale opakuju, je to čabistik. Jak už jsem zmínila, tak možná to třeba není až tak pigmentovaný, ale na druhou stranu je to strašně příjemný na rtech. Je to krémový, je to úplně super, když si to prostě dáváte na rty, tak je to jako když si nanášíte nějaký balzámek. Je to prostě jako když máte balzám na rtech, krásně si myslím, že to vyživuje ty rty. Zároveň to ale nijak nelepí, není to něco jako třeba když si dáte lesk, tak to vůbec ne. Je to prostě strašně příjemný, jako když si dáte nějaký hydratační balzám, tak tady to je ale zabarvený. Myslím si, že to bude právě super, jenom když někam jdete, chcete mít přeci jenom něco na té puse, ale nechcete se třeba o to až tolik starat, tak hodíte do kabelky tenhle čabistik, vždycky si to přetřete, na to podle mě ani nepotřebujete zrcátko. Musím se přiznat, že jsem teda ještě úplně neskoušela tu výdrž, ale předpokládám, že ta výdrž nebude až tak veliká, protože přeci jenom je to čabistik, není to žádná dlouhotrvající rtěnka, takže myslím si, že jako nějaký třeba pití a jezení s tím to úplně jako nebude na nějakou velkou výdrž, to určitě asi nečekejte, ale jak říkám, ještě jsem to neskoušela, takže nemůžu úplně posuzovat, ale opět, i kdyby se vám to setřelo, tak to prostě vezmete, přetřete si to a máte to znova na sobě. No a jak už jste si asi všimli, já už jsem se tady i přetírala právě jedním čabistikem pusu a mám právě takhle rovnou jeden na sobě, protože jsem si ho úplně zamilovala. A je to teda odstín 06 Chocolate a je to taková vínová, dejme tomu. No prostě si myslím, že je taková hodně podzimní, přesně takový ten super odstín na podzim a úplně jsem si ho asi nejvíc zamilovala, dejme tomu, ale musím říct, že se mi fakt líbějí
všechny odstíny, co jsem dostala, a ještě jednou moc děkuju Gabriele Salvet, že mi tyhle všechny čabistiky poskytla, protože jako jsem z nich nadšená, budu je určitě strašně ráda používat právě teď, si myslím, na ten podzim, kdy už začíná být trochu víc zima a začínají se nám vysušovat ty rty, tak tohle bude super alternativa na místo těch rtěnek. Navíc bych řekla, že pro mě to je ideální, že já třeba nenosím do školy ani do města moc nějaký výrazný rtěnky nebo nějaký výrazný odstíny. A tohle je právě taková super alternativa, že pokud se bojíte nějakých opravdu výrazných odstínů, tak tyhle odstíny jsou právě takový jako zastřený, že nejsou až tolik výrazný, jak jsem říkala, že to není až tak pigmentovaný. Tak třeba se právě nebudete bát jako já si je vzít někam do školy nebo třeba do města, záleží na vás. Tak jo, já už to nebudu dál okecávat a jdem se mrknout na všechny odstíny. Všech 7 odstínů, které Gabriela Salvet od Čabistiků nabízí. Určitě mi dejte vědět, pokud jste si vybrali nějakého oblíbence a pokud je nějaký odstín, pro který si půjdete do drogérky a zaujal vás. Ještě bych teda chtěla zmínit, že ne všechny odstíny můžou vypadat stejně na mých rtech jako na těch vašich, protože samozřejmě každý máme jiný odstín jako přirozený těch rtů, takže je možný, že třeba na vás bude ten odstín vypadat maliličko jinak. No a jak jsem říkala, tak jsem dostala teda ještě 2 řasenky od Gabriely Salvet. Musím se přiznat, že jsem asi ještě žádnou řasenku od Gabriely Salvet neměla. No a jak víte, já jsem celkem jako řasovej maniak, takže jsem na ty řasenky byla dost zvědavá. Ale trošičku mě zklamaly, musím říct. Já jsem teda zkoušela tuhlectu, což je teda Express nebo i X-Express Intense Volume Regeneration Mascara. A já vám teda ukážu ten štěteček, který je opravdu hodně veliký. Teďkon si nevím, do jaký míry ho uvidíte. Je opravdu obří. A mě to asi úplně nevyhovuje. Ne, že by mi nevyhovovaly takovýhle velký štětečky, ale je s tím taková špatná manipulace a celkově ta konzistence té rtěnky mi přijde hodně mokrá. A přijde mi, že to jakoby slepuje trošičku a že to ty řasy až tolik neprodlouží a spíš nezahustí tolik. Takže řekla bych, že tahle řasenka bude úplně super pro někoho, kdo má rád fakt jenom přirozený řasy, že si dá třeba 1, maximálně 2 vrstvy. A bude to vypadat určitě hezky, protože to jako s tou 1 až s těma 2 vrstvami to vypadalo fajn. Jenže já jak si těch vrstev dávám trošku víc, tak už mi to začalo slepovat a nebylo to úplně tak nějak podle mých představ. I tak si myslím, že to jako není úplně nejhorší řasenka, určitě jsou jako horší řasenky, které jsem vyzkoušela, ale jako asi bych si ji já sama nekoupila. Co se týče té druhé řasenky, tak ta se jmenuje Cashmere Caring Dark Volume Mascara a tahle ta má opět obří kartáček. Snad to vidíte.
A já se přiznám, že jsem ji teda zkoušela a mně přijde úplně stejná jako tahle. Přijdou mi, že to je fakt skoro úplně stejná ta řasenka, nevidím v nich nějak jako velký rozdíl. Možná mají trošiličku jiný ten tvar toho kartáčku, ale jinak mi přijde, že dělají úplně stejný efekt a že mají úplně stejnou konzistenci a nevidím v nich úplně nějaký jako velký rozdíl. Takže teda na závěr bych chtěla říct chubby lipsy. Já se omlouvám, pokud jsem tomu v celém videu říkala chubby sticky, protože já už jsem prostě zblbla. Ještě se mi teda někdo psal, že jsou lepší ty lip buttery od Astoru. Já tady teda jeden mám a cenově tyhle ty lip buttery a tyhle chubby lipsy vyjdou úplně stejně, protože obojí stojí něco okolo stovky, takže to vyjde stejně. Takže teď, který si teda koupím a který je lepší. Já vám můžu ukázat pigmentaci. Takhle tady mám teda dva, já mám takový hodně světloučky, takže ta pigmentace nebude až tak velká ani u jednoho. Ale mám tady tenhle první, ten od Astoru. Udělám swatch. A pak jsem si vzala tenhle světloučky od Gabriely Salvet. Takže jsou to teda trošičku jiný odstíny, takže úplně nemůžete porovnat přesně, ale jak sami můžete vidět, tak myslím si, že ta pigmentace je docela vyrovnaná. Ještě jsem tady vedle toho se pokusila udělat ještě jeden swatch dalšího trošku světlejšího odstínu. Tady ty dva jsou takový světloučký. A uprostřed je ten Astor. Tak řekněte sami, nebo posuďte sami, jak moc je rozdílná ta pigmentace. Myslím si, že to opravdu vyjde na stejno a záleží už jenom na vás, jestli preferujete značku Astor nebo Gabrielu Salvet, anebo prostě co si vyzkoušíte v té drogerii podle těch swatchů, co vám bude vyhovovat víc. Ale já musím říct, že pokud bych se měla rozhodnout, tak bych fakt nevěděla, protože myslím si, že fakt je to hodně vyrovnaný boj. Tak, co se týče těch řasenek, tak cenově vyjdou obě úplně stejně a ne až tak draze. Tahle vyjde okolo 80 korun a tahle asi na 120 korun, což je za řasenku určitě super cena. Sice mi teda neudělali úplně nejlepší tu službu, ale zase nejsou úplně drahý, takže pokud to chcete za nějakou tu stovku vyzkoušet, tak můžete, třeba vám právě to vyhovovat bude. Samozřejmě ne každému vyhovuje úplně to samý, takže to, že nevyhovují mě, tak neznamená, že nemůžou vyhovovat vám. Tak a to bylo úplně všechno z celé recenze na novinky od Gabriely Salvet. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, takový trošičku nový formát, docela mě to i bavilo, tak dejte vědět, pokud byste byli pro zase nějaký takovýhle další recenze. Mějte se moc hezky a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!